Hejku, pospěšte si, za pár minut odjíždíme. Ztratili jsme kufr. To se jen tak řekne, holomku. Poslušně hlásím, doopravdy ho ukradli. Na nádraží se kradlo vždycky a bude se krát dál. Na severozápadním nádraží ukradli jedný paničce kočárek i s malinkou holčičkou v peřinkách. Kušte, pořád ještě nevím, děláte-li ze sebe vole, nebo jste se už volem narodil. Některý člověk, kdyby žil 1000 let, nenadělal by tolik pitomostí za těch několik neděl, co jste u mne. Doufám, že jste to taky pozoroval. Poslušně hlásím, že jsem to pozoroval. Já mám, jak se říká, vyvinutý pozorovací talent, když už je pozdě a něco se stane nepříjemného. Já mám takovou smůlu, jako nějaký nechleba z Nekázanky, který tam chodil do hospody v Čupčím háji. Dejte mi pokoj s vašimi výklady. A co bylo v tom kufru? Ale dohromady nic. Zrcadlo a věšák z předsíně, ale ty věci stejně patřily panu domácímu. Jakmile dobijeme nějaký město, tak jistě nějaký věšák ukořistíme. Kušte, až přijedeme do Budějovic, tak si to s vámi vyřídím. Víte, Švejku, že vás dám zavřít? Poslušně hlásím, že to nevím. Ještě jste se o tom nezmiňoval. S dovolením, vašnosti. Neradšíte být pan Purkrábek, zástupce panky Slavie? Poslušně hlásím, pane oberlejtnant, že jsem jednou čet v novinách, že normální člověk má mít na hlavě 60 až 70 tisíc vlasů. A že černý vlasy bývají řidčí, jak je vidět z mnohých případů. Potom říkal jeden medic v kavárně u Špírků, že padání vlasů zavinuje duševní pohnutí v 6 nedělí. Du Schweinkerl! Du verfluchte Völk! Já jsem tím nemyslel. Was? Když se neumíte chovat ve vlaku, tak máte chodit. Was? Pane nadporučíku, kde jste chodil do karetní školy? V Praze. A nevíte ani, že důstojník je odpověden za svého podřízeného? To je pěkné. Za druhé, bavíte se svým sluhou jako s nějakým přítelem? Dovolujete, aby mluvil, aniž byl tázán? To je ještě hezčí. Pane generále. A za třetí, dovolujete, aby urážel vaše představené? A to je to nejkrásnější. Z toho všeho vyhodím důsledky. Jak se jmenujete? Lukáš. Nesloužíte. Byl jsem. O tomhle se mi není řeči? Tam se vás. Kde jste teď? Právě mě přeložili z Prahy do Českých Budějovic. Tak vás přeložili? No to udělali dobře. Nebude na škodu, když se co nejdřív podíváte na nějaké bojiště. O tom už je rozhodnuto, pane generálmajore. Švejku. Konečně nedešel okamžik, kdy dostanete takových pár facek, jakých svět ještě neviděl. Proč jste napadl toho plešatého pána? Víte, že to je generálmajor von Schwarzburg? To nevím, ale on je opravdu celý pan Purkrábek. Mlčte! Ty vaše pitomosti mě už několikrát přivedli do neštěstí. Pane obrovský. A nelezte za mnou! Dovolení. Jo.
Mohu se vás prosím na něco zeptat? No, ke mně chodíval nějaký Hoffman. A ten tvrdil, že tyhle poplašné signály nikdy neúčinkují. Že to zkrátka dobře nefunguje. Tak bych rád věděl, na čem jsem, kdybych to náhodou někdy potřeboval. To vám teda lhal, že nefunguje. Tak ho vidíte. Podívejte se. Když se za tohle zatáhne... Dolů, jo? No dolů, nahoru ne. Vlak zastaví. Poněvadž je to spojený přes všechny vagóny přímo s lokomotivou. Záchranná brzda musí fungovat. Tady je to, pane vlakvedoucí. Tenhle voják zatáhl se záchrannou brzdu. Tak, abychom zase jeli dál. No to není nic pěkného, když se vlak opozdí. Kdyby to bylo v míru s pánem Bohem, ale když je válka, tak má každý vědět, že ve vlaku jedou vojenské osoby. Generálmajorové, nadporučíci a buršové. Každý takový opoždění je ošemetná věc. Napoleon se u Waterloo opozdil o 5 minut a byl v hajzlu s celou slávou. Švejku! Poslušně hlásím, že na mě svalili, že jsem zastavil vlak. Ať jste ve voze! A nahoru! Leste, chlape jeden! Já vám to ukážu! No to jsem blázen. Jak se to tak najednou může samo zastavit? To vás bude stát 20 korun. Já to přece neudělal. Přece nejsem žádný uličník. To se s vámi nebudu hádat. On vám to vysvětlí, pan přednosta v táboře. Prosím. Já rád mluvím se vzdělanýma lidma. Lidičky, já jsem nevinej. Na mou duši, že jsem opravdu nevinej. Pardon, co pak se tu stalo? Zase tady jednoho vojáčka se kýrujou. Prosím vás, pane, pomozte mi vysvětlit tomu pánovi, že jsem nevinej. Nezdržujte, buď to zaplatíte 20 korun, nebo... Přece, když někdo táhne do války, položit život za císaře pána, tak si sebou nebere peníze. Pane, prosto, vždyť to je lapálie. Napište slzenku, já to za toho vojáčka zaplatím. To je solidní. Pane vrchní, platím. Tak já mám 2 piva, tady vojáček má 2 parky, papričku, 4 rohlíky a 5 piv. To je dobrý. Jak říkám, že se vám ztratil nadporučík s dokumenty, z toho si nic nedělejte. Tady máte 5 na dráhu. No jen si je vemte. Teď to lifrujou všecko na Rusko. Tak buďte chytrý, abyste nebyl dlouho na frontě, rozumíte? No, vždyť jsme Češi. Až budete v Rusku, v zajetí, tak pozdravujte ode mě Sládka Zemana, v Stolpu nově. Stačí, když mu vyřídíte pozdrav z tábora, on už bude vědět. A píte! Rychle! Na veselý mezimostí, horní dvořiště, Vídeň, nastupovat! Maďarul? Já jsem, kamaráde, Čech. Nechceš se napít? Nem tu dom, baráto. To nevadí, jen se napí. Pořádně. Kezenem si vešen. Rádo se stalo. Pane vrchní, dejte nám ještě jednu. Osobní vlak do Soběslaví, veselý mezimostí a českých Budějovic nastupovat. Front, nix. Kdepak, kamaráde. To pro mě není. Moskali. Piv, paf, put. Ty. Du. Angriff. Forwards. A Richtzug. Laučili. Pane Vrchní, ještě jednou. Jde do kometu.
Vyjte policajt! Három, Děrmek. Három. Já ti rozumím. Tři děti máš. Ty. Ilien. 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 MP. Krastej, kluku, Maďarska. Vy byste nás takhle nehostili. Je dokument, jo? No Alzo, vaši dokument. Snel, snel. Nemám, miláčku. To si zdas, milácku. Miláček, zasiství, Herr Feldwebel. Ano, miláčku. Jakže? Sama doma? Ano, ano. Už jsem u tebe, už letím. Pa, pa. Herein. Zrovna na štědrý večer taková lepší hoda. Poslušně hlásím, pane lejtnant, že ten muž byl nalezen na nádraží bez dokumentů. Zrovna teď. Pojďte sem. Co jste dělal na nádraží? Poslušně hlásím, že jsem čekal na vlak do Českých Budějovic, abych se dostal k svýmu 91. regimentu, kde jsem buršem. U pana obrlejtnanta Lukáše, kterého jsem byl nucen opustit, jsem předvedenej kvůli pokutě, poněvadž jsem byl podezřelej, že jsem zastavil rychlík pomocí ochranej a poplašnej brzdy. Z toho jsem blázen. Řekněte mi to nějak souvisle a krátce a neplácejte páté přes deváté. Poslušně hlásím, že již od té chvíle, kdy jsme sedali do toho rychlíku, jsme měli smůlu. Aha, s tou brzdou. Ne, napřed se nám ztratil kufr. A potom zase, aby se to nepletlo, nějaký pan generál major úplně plešatej. Prosím vás, stručně. No a než se ta věc vyřídila, vlak byl pryč a já tady zůstal civět jako sirotek bez dokumentů. Proč jste tedy nejel nejbližším vlakem za ním? Poslušně hlásím, že mě mezi tím, co jsem čekal na ten nejbližší vlak, stihla ta nehoda, že jsem pil za stolem jedno pivo za druhým. Víte, co to je, když se o někom řekne, že je degenerovaný? U nás v ulici bydlel jeden degenerovaný. Jeho otec byl polský šlechtic a matka porodní bába. On zametal ulice a nechal si říkat pane hrabě. Já se s váma nebudu zlobit. Teď půjdete k pokladně, koupíte si lístek a pojedete do Budějovic. Rozuměl jste? Poslušně hlásím, že jsem rozuměl, jenomže já nemám žádný peníze. Já jsem už všechny vlaky do Budějovic propil. Tak půjdeš mizero pěšky. Ať tě u pluku zavřou, že ses opozděl. Korporále Palaneka, vyvedou toho chlapa z nádraží a ukážou mu cestu. Vyplašil jsem vás tady v té putimi. Vy nejste četnici, ale obecní policajti. Místo, abyste zbystřili svou pozornost o 1000%, stává se z vás pomalu dobytek. Halt! Jaký chejte jste u raportu? Válíte se pěkně doma a myslíte si, vy nám s celou vákou políte šos. Počkejte, osobo, pojďte sem. To je naše posluhovačka. Kde pak zabíjeli? Ve mlejně. Mělo 180 kg čisté váhy. Kdybyste se, pane rytmistře, neurazili, já bych... Odneste to. Máme taky znamenitý šulc. Držte hubu. Kolik vážilo prase, to víte. Pane rytmistře. Že se lesí hemží dezertery, to vás nezajímá. Já vám denně posílám fermany, raporty, instrukce, dotazníky, tajné rezerváty. A kde je máte? Všechno mám, pane rytmistře. Všechno mám. Pochopitelně, že napol jsem pořádku. Pane mistře, já jsem ty listiny zamkl do skříně. Já zase mám klíček. Tak.
je pěkné. Vy jste to vůbec nerozpečetil. Úřední pečeť, pane... Co se děje na bojištích, vás nezajímá. Naše zbraně postupují vítězně vpřed. Ano. Samozřejmě. Ano. Ale přesunutí našich armád ve východní Haliči způsobilo, že části ruských vojsk překročili Karpaty. No, kurz und gut, Rusové k nám přes frontu posílají špiony. Mezi nimi je mnoho ruských Čechů, školených ve vysokých štábních školách. A ti jsou nám dvojnásobně nebezpeční, protože umí dobře česky. Ach! Proto každého, kde vám podezřelý, musíte zadržet a pořádně vyslechnout. Dále musíte každý týden podávat hlášení o náladě místního obyvatelstva. Poslušně hlásím, že zdejší lidé jsou na nějakou špionáž hloupí. Správně, ale ve válce musíme být zvláště opatrní a chytří. Musíte si najít nějaký způsob, jak se vetřít do přízně občanstva. Mimo to je vám povoleno získat z řad místního obyvatelstva placeného informátora, který vám za tepla všecko donese. Dobrý poledne, vojáčku. Kam pak mají na míříno? Ale jdu vám, matičko, k regimentu. Do Budějovic, do té války. Ale, to jdou špatně. To tam nikdy nepřijdou. Tímhle směrem přijdou na Klatovy. Já myslím, že i z Klatov se člověk dostane do Budějovic. Tamhle, vojáčku, za stodolou na mě počkají. Já jim přinesu brambůrku, ta jich zahřeje. To jste hodná, matičko. Tak, jeste, vojáčku, jeste, to vám udělá dobře. Děkuju, matičko. A naši vesnici se moc neukazujou a taky ražicům se vyhnou. Tam jsou četníci jako rasy a chytají dezentýry. Jdou rovnou přes louku na Heřman. Tam je moc hodnej četník, nějaký Březina. Ten propustí každýho. A mají s sebou nějaký papíry? Nemám, matičko. Tak ani tam nechodějí. A jdou přímo přes les do Protivína. Tam v dolejší ulici najdou pan tátu Melichárka. To je můj bratr. Že ho pozdravuju. A on už jim ukáže, kudy se jde na ty Budějovice. Zaplať pámbu, babičko. Já už musím zase dál. Opatruj vás, pámbu, vojáčku. Já tam mám ve válce dva vnuky. A maletici si koupí kořálku, poněvadž do Protivína to je ještě dlouhá míle. S pánem Bohem. S pánem Bohem, vojáčku. Rozlepovat obálky. Co on? A oni taky. Nemůžu udělat s tím kejcháním pokoj? Já za to nemůžu. Na mě něco leze. Já si asi lehnu. No to určitě, protože se to tady hemží špionama a oni by se hodili marat. Akorát zatíkat se bude. Poslechnou. Viděli už někdy nějakého špiona? Já? Ne. Vy jo? No neviděl, ale určitě by ho poznal. Ono se řekne, vetříce, vetřík. Ale jak? Já bych věděl. Oni? Hm. Nechme s tím. Já se bojím. Zase byste řekl, že kecá. Ale jde, tak jen to řeknou, no. Tedy, ale ne, možná, že je to taková hloupost. Jedí pendrek a chtěli se jenom vytahovat. Tak já vám to tedy řeknu. Nic se si říže, už nic. Kdyby támhle rampa byl co k čemu a chtěl, tak by se na tu svou trubku naučil nějaký písničky a mohl by se vetřít do zdejší kapely. To by šlo. Rampa! Všeho nechte a jděte cvičit na trubku. Vždyť jsem mi to včera zakázal. Včera není dnes, befel je befel. Vemte si trubku a jděte cvičit. Horší to bude s tím placeným informátorem. Ať myslím, jak myslím,
Jsem z toho jelen. Ne! Ne! Pepku, konečně jednou si přišel v pravý čas. Tak pojď, pojď. Tak, Pepku! Ramba, nerušte mi v úřední výkonu. Vždyť jste právě říkal. Tak si zatím hrajte v šatlavě, stejně je prázdná. Víš ten obraz? Víš, kdo to je? To je císař pán. Rozumíš? Dobře. Tak tady máš pěsťák. A kdyby si slyšel, že císař pán je dobytek, anebo že tuhle válku nevyhrajeme, tak přijdeš a řekneš, kdo to povídal. Rozumíš? Ne. Dobře. A teď vyskoč. Ne. Ne. Tak. A máme informátora, co? Tak. Teď to se píšeme. Tak. Nebo je Ingous. Ingous, dole metr zas. Chlapí. A jo. Tady je. Neví. Dost. Můžem psát. Příspěvek. Místnímu informátorovi. Vy. No, napíšeme 50 korun. Ne? 50 korun. Tomhle nechoď. Teď je tady plno četníků a žebrat tam stejně nemůžeš. Kam máš namířeno? Do Budějovic. Pro Krista pána člověče! Tam tě zbalej za hodinu. Civil musíš mít. Celý rozflákanej a dělat ze sebe chromajzla. No počkej, nestarej se. Já tě vezmu na noc k starému ovčákovi a nějaký ten civil už ti taky opatřím. Pojď, pojď. Můj dědeček taky dezertíroval, ale to bylo za tý vojny s Napoleonem. Dopadli ho bevodňanych. A tak mu rozsekali prdel, že mu z ní cáry lítali. A to mohl mluvit ještě o štěstí. To dědeček starýho Jareše z Ražic dostal za zběhnutí pracha Volovo v Písku. A kdy ty si prchnul? Hned po mobilizaci, jak nás odvedli do kasáren. A přelezl si zeď? Jinudy to nešlo, dědečku. A Varta byla silná a střílela? Ano, dědečku. A kam pak teď máš na mířínu? Ale, chyt horopl, chce merma moci do Budějic. To víš, mladý člověk, nerozumnej, sám leze do svý zkázy. Tak si berte, hoši, dokud jsou. Jestli ta vojna potrvá, tak budou lidi zase jít Šťovík a Pučálku. Bys tak už nevěděli roupama, co dělat. Už jim ani to skopový nešlo pod fousy. Byli by žrali jenom sami vepřový drůbež a všechno maštěný sádlem a máslem. Otevřete, dědo! Četník, musíš se schovat. Tak pojď, pojď onem. Dej pánu dobrý večer. Dobrý večer, dědo. Copak? Copak, chlapče? Snad jste nezabloudil. Ale kde? Hledáme dezertéry. Tady? V ovčíně? Po lesí. U vás se chci jenom ohřát. To je jiná. Obyvatelstvo obce Putimi je zcela loajální a podle stupnic vydaných CAK ministerstvem vnitra je nálada 1A. Dále. Zaplaceného informátora byl získán
Jak se vlastně jmenuje ten chlap? Já nevím. Co? Říkají mu Pepek Vyskoč. No, Vyskoč. Výborně. Josef vyskočil, píšou. Pane Wachmeister, vy jste hlava. Proto jsem tady v puti mi taky velitelem, ne? Oni zůstanou až do smrti jen závočím, protože mají místo hlavy kokosový vozech. Vidí? Jo. Tedy zmíněný informátor je občan Pilný, oddaný trůnu a... No, a baba tam dala kopru, jako jich má. Vezmi už přesvají. Oddaný trůnu. Jo, oddaný trůnu a vůbec fajn. Jdou se podívat ven, fláká se tam nějaký otrapa. Jdou. Odpoledne přeji. Pěkně vás vítám, voják. A posaďte se. Bez toho jste se unavil. A vypravujte nám, kam jdete. Do Budějovic, k svýmu regimentu. Pak jste si ovšem spletl cestu. Podívejte se, vojáku. Tady jsme my. Puti. Od nás na jich je protivín. Od protivína na jich jsou Budějovice. Tak vidíte, že jdete ne do Budějovic, ale z Budějovic. A přece jdu do Budějovic. Hmm. A odkud pak jste vyšel do těch vašich Budějovic? Z tábora. Co pak jste dělal v táboře? Čekal jsem na vlak do Budějovic. A proč pak jste nejel vlakem do Budějovic? Poněvadž jsem neměl lístek. A proč vám nedali vojenský lístek zadarmo? Protože jsem neměl žádný dokumenty. Mezi nimi mnoho ruských Čechů školených ve vysokých štábních školách. A ti jsou nám dvojnásob nebezpeční, protože oni čas... Závočí, prohledaj ho. Já se slíknu. Proč vůbec nic, ale pranic u sebe nemáte? Poněvadž nic nepotřebuju. A co pak jste dělal v táboře na nádraží, co? Rozmlouval jsem s vojáky, od jakýho jsou pluku, kam jedou. Rozmlouval s vojáky. A neptal jste se náhodou, kolik má pluk mužstva? To už dávno vím nazpaměť. Umíte rusky? Neumím. Neumím. No to nic, to my si vás tady stejně podržíme. No. To proč ne, máte tady teploučko? Kamna vám nekouří. No, ty! Samozřejmě. Douce. Slyšeli to? Neumí rusky. Ale zasypal jsem ho přívalem otázek, co? Je to nějaký vyšší důstojník. No co koukaj? No se ví, že Rusové nepošlou na špionáž nějakého frajtra. Pane Wachmeister, já koukal jak blázen. Oni jsou úplný Sherlock Holmes. Kriminalistika záleží na chytrosti a vlídnosti. A teď mu se ženou něco k jídlu. Pošlou naši bábu do hospody a potom ať vaří čaj s rumem. Jdou. Počkat. A nikomu ani slovo. Je to vojenský tajemství? Jdou. Thank you.
si tu klasiku a učte se nějakou lidovou písničku, no. Písek. Tak co, chutá? Už jde to. Můžete hrát, já jsem malej mysliveče, když máte na sobě četnickou uniformu. Ne toho nechte, nebo se ještě něčeho zapleteme. Já. Podle všech známek jde o rafinovaného ruského špiona, který ovládá je dokonale český jazyk, chtěl se pokusit. Musím se chtěl pokusit. No, závočí, jdou sem! Chtěl se pokusit. Co tu chtěj? Jo tak, vím. Dostal oběd? Uzený koleno, knedlík zelí. Co dělá teď? Pije čaj s rumem, tváří se spokojeně. Je to ale rafinovanost, co? Ten člověk přeci musí vědět, že jde na jistou smrt. Tomu je zapotřebí ocelových nervů. Kdyby tak u nás v Rakousku nekejvají. Jdu ještě vyslechnout. A všechno musí. Chutnalo vám? To bylo to ucházející. No. Jenom mělo být víc zelí. Čaj s rumem mě udělal taky dobře. V Rusku se pije hodně čaje. Mají tam také rum? No, rum je po celém světě. Jsou v Rusku hezké holky? Hezký holky jsou po celém světě, pane Wachmeister. A jak se vám líbí v Čechách? No. Mně se v Čechách líbí. Na své cestě jsem všude našel velice dobrý lidi. U nás je lid dobrý. Nějaká ta rvačka nebo krádež, no to nepadá na váhu. No. A co pak jste chtěl dělat v Budějovicích? Nastoupit službu u 91. regimentu a jít s ním do pole. Nejlepší způsob, jak se dostat do Ruska. Umíte fotografovat? Umím. A proč pak nenosíte svou aparát? Poněvadž žádnej nemám. A kdybyste měl, tak to byste fotografoval? Kdyby, to jsou chyby. No a je to těžké fotografovat nádraží? Lehčí než co jinýho. Poněvadž se nehejbá. Nemusíte mu říkat, aby se tvářilo příjemně. Aha. No, ráno vás odvedeme do Písku. A propos, byl jste někdy v Písku? V roce 1910. Na císařských manévrech. A prodělal jste celé manévry? No, zajisté, jako infanterista. Závočí. Dejte mu ještě čaj s rumem. A mě taky. Víc rumu. Českým králem. To se ví.
France Josefa stejně už nemůžou pustit za hajzlu, aby jim nepodělal celý šemblun. Neblázněte, teď jsme na četnický stanici. Bavo, jdou sem. Skočí do hospody, mi pošlo ještě jednu kontužovku, jdou. Pane strážmistr, daj mi nějakou tu zlatku. Jsou mě 3 roky dlužní za posluhu. Čej, bábo, neboj nám zavřít. My dobře víme, že váš syn je pytlák. A mažou. Závočí. Kam to lezou? Já musím jít ven. A jak to? No. Starý sokolíci, starý sokolíci. Díky, že nemají v Rusku lepší kontušovku, takže přiznej konečně jako chlap. Nemají. Potěšil jsi mě, že jsi se přiznal. Tak to má taky bejt u vejstleku. Pojď sem, ty kluku. No tak jen mi pusu, daj, no. Tak, ty vám. Ale... Oni se zase vyznamenali. Štovali před tou naší bábou, ať je Rusko. Jste si taky nebral servítek, pane Wachmeister. Říkal jste, že náš císař pán co nejdřív natáhne brcha a císař Vilém, že zvíře. To, že jsem říkal? Ano, to jste říkal, pane Wachmeister. A ještě jste křičel... Co říká? No já přece nelžu. Co pak, oni se můžou na něco pamatovat? Byli napité jako žok, měli prasečí očička, místo do dveří lezli tamhle na kamna. Pane Wachmeister. Já jsem jim vždycky říkal, že alkohol je zhouba. Oni to moc nesnesou a pijou to. No tak se zpamatujou, musí přeci odlifrovat toho špiona panu Rittmistrovi do písku. Z nás bude mít radost. Už pro něj jdu. Jdou. Poslouchaj, moji rampa. Zavolej sem naší bábu. Jo. Dobré jitro. Dobrý jitro. Jak jste se radšil vyspat? No, tak. A vy? No, děkuju za voptání, já si zvyknu všude. Jenom ten polštář pod hlavou byste měli vyměnit. Bude asi z kachního peří. Aha. No, a nyní vás pan závočí odvede do písku na Bezirk z Gendarmerie komando. To jsem sám rád. Už jsem měl strach, že si mě tady necháte do konce války. Podle předpisu byste měl dostat želízka. Ale poněvadž jste jinak slušný člověk, tak vám ty želízka nedáme za očí, odvedou ho. Tak, šťastnou cestu a nespomínejte na mě ve zlý. S pánem Bohem, pane Wachmeister. Děkuju za všechno, co pro mě udělali. A když bude příležitost, tak jim budu psát. A kdybych měl ještě někdy cestu kolem, tak se u nich zastavím. Je hrozně rozlobený. Vy jste musela něco v noci provést. Ježiš, tak jdou, jdou. Jdou sem, pejzlarko. Poslouchej, bábo. Včera jste se stala svědkem velký události. Může být, že to ten jejich pitomej mozek nechápe. Jo. Ale ten voják byl vyzvědač. Pane Komarja, skučička. No, tak to není všecko. Aby jsme se alespoň něco od něj dozvěděli, tak jsme museli před ním říkat takový různý řeči. No, slyšeli přeci něco, ne? To jsem prosím slyšel. No, tak si pamatujou, bábo, že jsou zasvěcena do úředního tajemství. Nikomu se nesměj o tom ani zmínit. Ani na smrtelný posteli. Ač to by jich jinak nesměli ani pochovat na zbytově. Ježišmarja, já jsem nešťastná osoba, když jsem kručila, Ježišmarja. Nezvete a přistupte ke krucifixu. Zvedněte 2 prsty pravý ruky a říkejte za mnou. Přísahám. Přísahám. Bohu všemohoucímu. Bohu
všemohoucí. I vám, pane strážmistr. I vám, pane strážmistr. Že se do své smrti o ničem nezmíním. Že se do své smrti o ničem nezmíním. Tak, a políbte krucifix. No, a jí. Pane strážmistr. Pochválen buď pan Ježíš Kristus. Až na věky, nechte nás s panem strážmistrem o samotě, dobrá ženo. Čím mohu sloužit velebnosti? Pane strážmistře, právě jsem potkal obecního pasáka Pepka, který mě vypravoval, že nic prosím ve zlém, já to budu raději opakovat. Říkal, milost pane, pan Wachmeister včera povídal, že císař pán je dobytek a že to nevyhrajeme. Že s ním o takových věcech mluvíte, vždyť přece víte, že je to s odpuštěním pitomec. Tak dobře. Vidíte, jak po nás zvědavě kouká? Nesmí se dozvědět, co jste zač. Haló, pane Osinský. Jo. Z toho by vznikla panika, v době války se panika šířit nesmí. Já tedy nebudu šířit paniku. Ukažte, nechce tady. To tady celý. No. Bratr, říká, že budeme za hodinu v Písku. Vy jste bratři? Hm? A to má váš pan bratr Orla? Dnes mu už končí. Aha. To jsme ho dostali? Tak snad bychom měli jít. Půjdem, samozřejmě, že půjdem. Je poledne. Tady bude rytmistr Krénik stejně u oběda. A když do Písku přijdeme ve 4 hodiny, je času habaděj. No řekni, může nám takový Písek utéct? To nemůže, ale já bych se rád dostal ke svýmu obrlejtnantovi. Měnpi, ten ti taky neuteče. Pajosinský, přineste karty. Zahrál si ferbla. Mějte rozum. Aj, přeju si, ale vy jste mi obehrál. O všechny peníze. Prosím vás, domluvte bratrovi. On se opil samou radostí, že jsem naživu. Bratře! Taky jste slyšeli v noci tu kanonádu? Ty mi s tím. Pane závočí, musíme jít, ať nejdeme za tmy. Žádnou paniku, sejk! Na to jsou instrukce. Víte, co jsou to instrukce? Instrukce jsou souhrn nejvyšších nařízení. Pojďte na vzduch, tam se vám udělá líp. Buďme rádi, že jsme v teple. V zákopech je jim hůř, než nám tady za kamny. Jen žádnou paniku. Ovšem, veškerá panika se zakazuje. Tak neblbněte. Co vlázíte? Bratře, zpamatuj se, tu máš. Takhle, prostě. Děvčičku. Cenu! A na vás přijde chuť dělat špiona. Samozřejmě, děvčičku. Já nemůžu dát, někdo mě tu drží. Člověče, takhle to nejde. Kde máš zetisky? Ukaž. Máš rád národní písně? Pojď. Thank you.
pak, facek, pojď. Ty jsem já, ty koně pásal. Nedělej, hoštěvou. Mě dřívota. Přišla mě dřívota. Od kterého regimentu jste utek? Od žádnýho. Já jdu za svým nadporučíkem Lukášem do Budějovic. A proč jste to panu strážmistrovi v puti mi neoznámil, že se jedná o omyl? Protože jsem viděl, že to je marný. To už říkal hostinský Čuba, když mu někdo chtěl zůstat dlužen, že přijde někdy na člověka takovej moment, že je ke všemu hluchej jako pařez. Vstaňte! Dýchněte na mě. Rumkontušovka čert, jeřabinka ořechovka, višňovka a vanilková. Přijít ožralý, nechat se přivést na vozejku jako zvíře. No, z vás bude mít pan rytmistr Koenig radost. Zavřete ho! Až z černá. Prosím, pojďte, pane hejtmane. Rád bych se vás na něco zeptal. O, prosím, velice rád, pane obrste. Hrajte, hrajte, pánové. Prosím, pane poručíku. Řekněte mi, proč ten nadporučík Lukáš mezi nás nechodí. Jakoby se nám vyhýbal. A je výborný společník. Ovšem, ženy mu byly vždy milejší než ušlechtilé kamarádství. Ach ano, kde jsou ty rytířské doby? Dříve se každý důstojník snažil přispět k zábavě. Nějaký nadporučík Dankl, ten se svlékal do naha a představoval nám mořskou panu. Ale ten Lukáš je nějak melancholický. Je zatrpklý. Čekal dávno povýšení. Ovšem jeho schopnosti velet většímu útvaru jsou mizivé. Jak to myslíte? To vidíme z toho, že vůbec neví, kam zmizel jeho sluha. Amerika se do války pouštět nemůže, neboť je za oceánem úplně izolována. Avšak, historie námořních bitev nás učí. Vezměme třeba Trafalgar. Kadete, Bigler? Německé ponorky křižují po všech mořích. Již před válkou jsem o tom mluvil s naším panem okresním hejtmanem. Že ano. Slyšíte, jak lejtnant Dub zase žvaní? Včera byl ještě pitomým profesorkem češtiny a dnes by se chtěl rovnat nám, aktivním důstojníkům. Promiňte, pane obrste, využívám příležitosti a osměluji se znovu opakovat žádost o přikázání nového sluhy. Víte, pane nadporučíku, aby dezertoval Pucflek, to je kuriozita, která se může přihodit jen vám. Poslyšte, vy prý umíte zpívat. To nestojí za řeč, pane obrste, kdo vám to řekl? No, jenom se nestyďte. A stran nového sluhy, no. Řekněte feldvéblovi Vaňkovi, ať vám nějakého fajfku najde. Já. Vybral jste si snad někoho od naší kumpanie, pane obrlejtnant? Spolehám na vás, pane Richtungsfeldwebel. Sám nemám šťastnou ruku, jak se ukázalo se Švejkem. Kran! Co vás napadá, poctivec? Ale strašný žvanil. Ten tak kecal. Zaplať Bůh, že je pryč. Byl by mě připravil o nervy. Člověče, nezdržujte pořád a pojďte. Mám tady nějakýho balouna. Je to takový nemehlo. No to by... Dát mu flintu do ruky udělal by neštěstí, ale jinak pořádný člověk. Neklepat! Máte na dveřích napsáno nisklopfen! Neklepat! Kruciál! Polez do bytku. Poslušně hlásím, že jsem opět zde. Pane Oberleutnant, zpamatujte se. Poslušně hlásím, pane Oberleutnant, paket. Doproveďte pana Závočího do brány.
vás pěkně vítám, Švejku, do Českých Budějovic. Kdo má být oběšen, ten se neutopí. Už na vás byl vydán zatykač. Já se s vámi už zlobit nebudu. Má trpělivost praskla! Když si pomyslím, že jsem mohl žít takovou dobu s takovým blbcem, sám se divím, proč jsem vás ještě nezastřelil. Co by se mě mohlo stát? Byl bych osvobozen. Chápete to? Poslušně hlásím, že to chápu. Nezačínejte zase s těma hovadinama. Nebo se opravdu něco stane? Už je s vámi. Amen. Pane Rechnungsfeldwebel, odveďte ho do basy. Pane oberlejtnant, kdybyste náhodou hledal ten prevít, co si s tím barvíte šedivý vlasy... Zmizte do bytku! Poslušně hlásím, že mizím. Opatřil jste mě znamenitého pucfleka, jen co je pravda. Už měsíc mi užírá nervy a dnes pošlu si ho pro oběd. A on mě ho půl sežere. Rozlil jsem, prosím. Rozlít můžeš polévku, ale ne frankfurtskou pečení. A kam zdal štrůdl? Já za nic nemůžu. Mluv, mizero, kam zdal štrůdl? On, jak jsem šel po dvoře, upadl do bláta. Pojď, pojď mi ukázat to místo, kde leží. On už tam není. Přiběh takovej velikej pes. Vaři pravíte! Viděl jsem tě oknem, jak jsi se cpal na dvoře. Pane oberlejtnant. To pak se neumíš ovládat. To musíš sežrat v oběd svýmu pánovi. Poslušně hlásím, že mám pořádný hlad. Já už jsem takovej od přírody. Jak ucítím jídlo, je se mnou zle. Ať ho uvážou na dvoře u kuchyně. A jeho porci, ať kuchař rozdá. Pojď, balone! Halo, nadporučík Lukáš. Ano. Ano, beru na vědomí. Počkejte, pane oberlejtnant, já vám pošlu pro oběd. Děkuji, volej mě k panu oberstovi na Bešprechung. Sakra, že by to bylo kvůli Mařce. No, ono to nebude tak horký. Já už byl ve třech Marškách a poslední, devátá, odtáhla do ruského zajetí všechny šarže i s komandantem. Mě zachránilo jen to, že jsem byl náhodou v týlu fasovatrů. Oni to odbyli beze mě. Nemyslete si, že když bude šturm, že budete zase náhodou v týlu fasovatrů? No ne, ale... A byl jsem upozorněn, že strašlivě chlastáte. A váš červený nos... Ten mi omrzl v Karpatech. Kostička, to je bylo, veď? Kdyby spatřil mezi kastu hezkých kastů, víš? Ty také hleděli celé dny na svůj pupek, až se jim zdálo, že se jim kolem pupku rozsvítila svatozář. A abys nedekrafni si, no. No, rafni si. Vy mě znáte, Vaňku, že takovéhle věci neradělám. Ale nemohu si pomoct, vojna je vojna. Poslušně hlásím, že jsem byl právě propuštěný z regiment z arestu. Švejku. Tyhle papíry mám odevzdat vám, pane Rechnungsfeldwebel. Kvůli Lénungu a kvůli zapsání na Verpflegung. Poslušně hlásím, pane Obr... Švejku, držte hubu. Uděláte dobře, když nás necháte o samotě. Vy do bytku. Což pak se vás nespavím? Který blbec vás jsem zase poslal? Poslušně hlásím, pan Oberst. Nejdřív mě vynadal a pak mi řekl, abych se u vás hlásil jako ordonanc. Vy ordonanc? Pan Obr se zbláznil. To nevím, ale náramně rozumně mi domlouval, abych vám zase neudělal nějakou vostudu, jako kdybych já vám někdy udělal nějakou vostudu. No, jestli se něco stalo, tak to byla náhoda. Nikdy jsem neudělal nic na schvál, vždycky jsem chtěl udělat něco obratného. Něco dobrýho. A já za to nemůžu, že jsme z toho vždycky měli oba jenom samý trápení. Jen mi to neplačte. Poslušně hlásím, že nepláču. Mně to jenom tak přišlo líto, že jsme oba nejnešťastnější lidi v téhle vojně.
i pod sluncem. A oba, že za nic nemůžeme. Švejku, tak uklidněte se. Poslušně hlasím, že kdyby to nebylo proti subordinaci, tak bych musel říct, že se vůbec nemůžu uklidnit. Takhle musím říct, že jsem podle vašeho rozkazu úplně klidnej. Ano, u telefonu. Už jdu. Počkejte zde, než se vrátím. Pane Rechnungsfeldwebel, vašemu přání nemohu vyhovět, neboť podléhám vyššímu velení. Já jsem zde totiž ordonac. Tím pak jste v civilu, pane Rechnungsfeldwebel. Já jsem takto drogista Vaněk. Z Kralu. A to je dobrý, já se taky učil materialistou. Nepovídejte. U pana Kokošky na Perštejně v Praze. Kokoška. To byl náramnej podivín. Když jsem mu jednou omylem zapálil ve sklepě sud s benzínem, tak mě vyhnal. Vaněk! Ano. Už běžím. Musím do kanceláře. Se mi nějak nelíbí. Tak najednou, to by mohla být Marška, Naftra. Vlesná má záda. Pane hejtmane Sagnere, byl jste jmenován velitelem Marškompanie. No, tak si všechno připravte. Podle všech známek vyjedete dopoled do 14 dnů. Máte tam po ruce Vaňka? Já přijdu, ale pak si to s vámi spravím. Když tam není Vaněk, tak dávejte pozor, co vám řeknu. Okamžitě. Jakmile pověsíte sluchátko. Haló. Vy jste, prosím, řekl, abych pověsil sluchátko. Vy uličníku, vy lotře jeden. Já jsem za hodinu zpátky, ale pak se těšte. Hned se seberete, seženete nějakého cuksvíru, ať vezme 10 mužů a jdou do magazínu facovat konzervy. Rozuměl jste? Ale pane Oberleitnant, co si to o mně myslíte? Ano. Ano. Všecko zařídím. Ano. Přece nejsem blbej. Na posledních stanicích mě byly doručeny dva telegramy. Na obou je podepsán velitel brigády Ritter von Herbert. Rychle uvazit menáž a pochodem na Sokal. Vozatejstvo začíslit do východní skupiny. Výzvědná služba se zrušuje. Postavit most přes řeku Buk? Počkejte. Bližší instrukce v novinách. Ritter von Herbert, velitel brigády. Dovolte, pane hejtmane. Mám zde při ruce taky náhodou mapu, pardon, jako vy. A tu se mi zdají některé rozkazy pana generála, jak... Kadete, Bíklere, vy chcete polemizovat s rozkazy velitele brigády? Vždyť jste důstojnické embryo. Zajisté. Jsem odhodlán vyniknout na policti a slávy, neboť každý pěšak má ve své tornistře maršalskou hůl. Dostanete příležitost. Děkuji.
při prvním nočním útoku. Druhý telegram. Okamžitě zahájit dělostřeleckou přípravu podle zpráv včerejší Noje Freie Presse. Za dobití naší pevnosti Přemysl vyplatit každému muži po 6 korunách. Vojáci vůbec nemají dostávat peníze. Patriotismus, věrnost k povinnosti, sebepřekonání, to jsou ty pravé zbraně ve válce. O tom jsem již před válkou mluvil s naším panem okresním hejtmanem. Tak vidě, ta Vajnerová, co jsme ji viděli hostovat v Budějovicích, a ne teď v Pešti, na scéně Malého divadla. Já myslím, Kunrte, že ten tvůj lejtnant je moc hodný člověk. Na vojáky jako pravej otec. Jo, to si myslíš. To je pěkná svině. Ale dí, ty nějak divně mluvíš o svým lejtnantovi. On je rezervní, viď? Jo. A čím pak je v civilu? Profesorem češtiny. Člověče, to ti závidím. Že ti se ve válce naučíš mluvit spisovně, jako tahle Růžena Svobodová. Vy, co tady zastropíte? Poslušně hlásím, pane oberlejtnant, že jsme právě mluvili s Kunrtem o panu lejtnantovi Dubovi, jaký to je. Vzácný charakter. No dobře. A teď Švekuj, jděte za balounem, ať mi přinese housku s játrovou paštikou. Mám ji v kufříku ve stanionu. Dle rozkazu. Kunrte! Už jednou jsem ti zakázal mluvit s tím holomkem Švejkem. Je to mizera a podvratný živel. Proč jsi s ním mluvil? Neumíš mluvit bez tě? Proč jsi s ním mluvil? Já s ním prosím nemluvil, on prosím mluvil se mnou. Mizero, ty mě neznáš, ale až mě poznáš, já tě donutím až k pláči. Jo, balone, máš přinést panu oberlejtnantovi housku s tou játrovou paštikou. Nemám. Nemám. Já jsem myslel, já ji rozbalil, já k ní čuchnul, jestli není zkažená, já ji ochutnal. A sežral jste ji i se staniolem. Vy, balone, máte vdíky nad sebou. A kdykoliv se ostnete před podobným problémem, který jste sežral, vždycky se ptejte samého sebe. V jakém poměru je ke mně játrová paštíka? Jedině mou zásluhou jste zůstal buršem. Měl jste být přeložen k sanitě a odnášet z gefechtu raněné v plné palbě. Že se nestydíš. To seš voják. Když já nejsem pro vojnu dělaný. Já jsem pravda nedožraný, poněvadž jsem vytržený z pořádného života. Vraťte se na velitelství divize, je to asi 500 kroků nádraží. Pan hejtman Tajle. Tyhle telegramy můžete klidně zahodit. Mezi námi velitel brigády se zbláznil. Paralýza. Posílá tyhle šílenosti na všechny strany. A proč tedy? No to víte, než to na ministerstvu rozpoznají. Za takových okolností nastává ovšem zmatek. Válka je vůbec chaotický podnik, ale buďte klidný. I zmatené rozkazy vás nakonec přivedou do zákopu. Váš vlak tady končí, odtud půjdete na pozice pěšky. Nemyslíme na to, co bude zítra. Dnes si zatančíme. Tu jsou tu docela hezké kurvičky, Sogenannte Engelhorn. Je tu dcera jednoho generála, dřív pěstovala lesbickou lásku, a pak tu máme jednoho poručíka. Ten se vždycky převlékne do ženských šatů. No počkej, tak uvidíš. Prosím. Prosím. Nemyslete si, že vás tady mám na krmníku, prasata. Méně žrát? A více běhat.
kdy prasknete, čuňata! Ne rozkazu, pane hejtmane! Tomu já říkám disciplína. Pamatujte si, že nepřítel používá zákeřných zbraní. V opuštěných městech zakládá vykřičené domy a dává do nich, tedy personál pohlavně nakažený, aby způsobil ztráty v naší armádě. Tedy varuji vás, věda bude každému, koho tam nachytám. Poslušně hlásím, že by se nám mělo sdělit, kde takovej nepřátelský bordel se nachází. Protože by se mohlo stát... Znáte mě? Znám. Vy mě znáte možná z té dobré stránky, ale až mě poznáte z té špatné stránky, já každého přinutím pláči. Tak znáte mě nebo mě neznáte? Znám, pane Leitner. Já vám říkám naposledy, že mě neznáte, vy osle. Máte nějaké bratry? Poslušně hlasím, že mám jednoho. To bude ten váš bratr také, takové hovado, jako jste vy. Čím pak je? Profesorem, pane Leitnant. Taky byl na vojně, taky složil oficírskou zkoušku. Kapitán! Ano. Pánové, právě jsem se vrátil ze štábu brigády. Náš vlak zde končí. Zítra nastupujeme k pochodu na pozice. Je zapotřebí, aby všichni páni důstojníci... Ale kde je pan Leitnant Dub? Ty, Heinrich, buď tak laskav a pošli pro něho ordonanc. Pane hejtmane, dovolil bych si přičinit ti poznámku. Kadete, Píklere. Švejku! Zde. Nevíte, kde je pan Leitnant Dub? Teď je zrovna v kavárně naproti nádraží. On prohlásil před celým manšaftem, že projde všechny bordely a že bude běda každému, koho tam nachytá. Vemte kunrta a skočte pro něho. Ten tvůj Leitnant tady není. Musíme nahoru. Haben Sie Geld? Mein Herd? Was? Drei Kronen für einen Mann. Harom, korona, harom. Je od vás moc hezký, že nás vítáte jako vítěze, ale my na špásování nemáme kdy. A co dělat? Otrhy nás. Jste se tu nebyt. Prosapava, slečna tu pracovat. Moc na nás neřvete, milost paní. Nebo vám dám přes držku. Hilfe! Nůžky, herr oficír! Dáš tu pracku pryč, neřáde? My jsme tady v zájmu celý armády! Počkej. No co chceš? Já mám strach. Chovej se důstojně! Co blbneš, pohov! Kulvrte! Pojď sem. Dalej mi ještě jednu! Bumbej, bumbej. Bezect, bezect! Jen vstupte. Tažeteli se poklíčí od kabinetu přirozkytného, týž nalezáš už kolníka v přízem. Poslušně hlásím, pane Leitnant, že se mají hned oblíknout a jít do šprechu. To jste vy ten nezbyda, co vážně poškodil hlavu z žáno. Pamatujte si, že v době války se jakékoliv omluvenky neuznávají. Pane Leitnant. To si ty, Švejku. Konečně se tě nachytal, ty holonku. Já ti dám pár fes. Ah.
pane lejtnant. To pojďme s ním pomoct. Je to sem? Radšíte být v bordeláku. Ne? Oni cesty, páně, bývají rozličný. To je zajímavé. Takhle jsem se ani v zimě nepotil. Souhlasíte s tím, že? Já, pane lejtnant. Vy mě neznáte. A ještě poznáte, já vás zoučím. Plač. Děláte. Poslušně hlásím, že hrajeme Lízanej mariáš. To je taková nevinná hra, která se hraje o štědrém večeru, když se všude rozlejvá mír a láska. Neblbněte. Tu máš mýdlo. Ale vrátit. Člověče, viděl jsi, po mně pušil mejdlo. No víš, jsme na frontě, to jsou oficíři, je nedhodnější. Hejte, pokoj! Počkejte, až bude uvazíno. Nenažranče. Tohle není žádný život. Když jsem byl doma, tak jsem si dělal i trnice vždycky sám. A to jsem se tak naládoval prejtu, že jsem mohl praskat. A potom se pije pívečka. Člověk je takovej spokojený. A to nám všechno vojna vzala. Vyhlížíte nepřítele, Švejku? Seďte. Koukám, jestli tam někdo hasí. Když hořeli na kampě od Kolkový mlejny, tak přijeli hasiči až z Vysočan. Už zase začínáte blbnout? Řekněte mi, Švejku, jste opravdu tak blbej. Každý nemůže být chytrej. Ty hloupí musí dělat výjimku, protože kdyby byl každý chytrej, tak by bylo na světě tolik rozumu, že by z toho byl každý druhý člověk úplně blbej. Víte, Švejku, někdy se sám sobě musím divit, že se s vámi ještě vůbec bavím. To leží právě v tom, že se spolu dlouho známe a že jsme spolu ledaco prožili a vytrpěli. A vždycky jsme k tomu přišli jako slepej k houslím. To už je takovej osud. Co císař pán řídí, dobře řídí.
On nás dal jednou dohromady. Je to opravdu zvláštní, že máte ve zvyku zlehčovat důstojnický sbor. A dokonce uctívané osobnosti. To mě nikdy nenapadlo. A to bude asi tím, pane oberlejtnant, že život lidský je tak složitý, že samotný život člověka je proti tomu úplný hadr. Pane nadporučíku, poslušně hlásím rozkaz z brigády. Hrdové, zase změna maršruty. Místo do Samboru máme táhnout na Felštín. Co tam na té brigádě blbnou? Šejku! Sežeňte Vaňka, půjdete do toho Felštína. Jako kvartír, machři. A vemte sebou Balouna. Ať se s ním tady nemusím zlobit. Tady mají být podle mapy Boží muka. Počkat. Támhle. Ono je to vlastně jedno, protože nejsou ani tady, ani tady. Ale tady jsou, víte, to mapa generálního štábu. Já myslím, že bychom se měli radši někoho zeptat. Na koho? No to je právě to. Já jsem z toho blázen, tady jsou takový divný jména. Kamarádi! Oni nás obětovali! My jsme vlastně forpatrola, teď po nás se bude střílet. No tak padneme za císaře pána. Když já mám doma hospodářství. Počkejte, musíme se poradit, kady se dáme. Já bych to vzal tadyhle podle toho potůčku. To bychom to vymnoukli. Tady na té mapě žádný potok není. Kamarádi, vraťme se. Řekneme, že žádný Felštín není, že to zblblí u brigády. Vy do toho nemluvte. Podívejte se. Máte kompas? No tak, bez kompasu přece. Můžem. Mapa se může mejlit. Pan oberlejtnant řekl, že nemůžeme zabloudit, tak co bych les někam do vršku? Švejku, neblázněte. Když máte svou hlavu, tak se holt musíme rozejít. Umíš stavět železnice? Tatar. Tatary nět. Čerkes. Poslušně hlásím, pane majore, že inženýr nejsem, ale ordonanc 11. marškumpanie 91. regimentu. Upadl jsem omylem do našeho zajetí. A já vím, ono je to divný, ale to se stalo takovou... Vy jste Čech? Z Prahy. Zavřít!
izolovat! Ale pánové, já opravdu nejsem... Postavit před volný soud! To se mi nedávno stala taková komická příhoda. Odsoudil jsem k smrti jednoho učitele a nařídila, aby ho pověsili na nejbližším stromě. Úplně jsem zapomněl, že jsme uprostřed stepy, kde na míle daleko není nic jiného než tráva. No ale rozkaz je rozkaz. No tak sebrali mého učitele a jeli hledat strom. Večer se vrátili, opět učitel. No naštěstí tady se nám to stát nemůže, protože stromy máme přímo před okny. No tak, pane majore auditore, zahájíme přeručení. Dali jsme k uvězněnému Švejkovi našeho konfidenta. Celkem hladce z něj vytáhl, že byl v Kyjevě, takže po ruce naprosto spolehlivý materiál. Jasný případ, pane auditore, máte štěstí. Opět je ta poprava. Gratuluji. Přivěte odsouzeného, chci říci, obžalovaného. A svižně vzkázal mě kuchař, že o půl jedenácté budou ledvinky. Vy jste zradil císaře pána. Ježíš Maria, kdy? Já, že jsem zradil našeho nejjasnějšího mocnáře, pro kterého jsem už tolik trpěl. Nechte hlouposti. Tady jsou důkazy vaší viny. Ptám se vás naposled. Převlékl jste se do ruské uniformy dobrovolně, nebo jste byl někým přinucen? Dobrovolně. Bez nátlaku? Bez nátlaku. Víte, že jste ztracen? Vím, od 91. regimentu mě už jistě hledají. A jestli dovolíte, pane majore, malou poznámku o tom, jak se lidi převlíkají do cizích šatů. To nějaký knihář Božetěch v Příčné ulici v Praze. Jak se jmenoval? Božetěch. Božetěch Josef, Praha, Příčná ulice, 16. Ale to nevím, jestli tam ještě bydlí, protože to, co vám chci vypravovat, to se přihodilo někdy v roce 1908. Ona už si ho pražská policie najde. To stačí. Odveďte ho na chodbu. Soudce poradí. Pánové, navrhuji vyčkat s rozsudkem, dokud nedojde odpověď od 11. marš kompanie 91. pluku, k níž má obvinění údajně patří. Ale k čemu to? Případ je jasný, popravte ho na moji odpovědnost. Auf mein eigene Frankfurtum. Pane generále, odsouzení je výsledkem určitého vyšetřování, které zahrnuje v sobě nitky různých spojení a právě tyto nitky nás mohou přivést na další nitky dalekosáhlého spiknutí, kteréžto nitky opět... Ale to je jedno. Než přijde zpráva z brigády, může mu poskytnout duchovní útěchu před rozsudkem. No vyset bude stejně. Pánové, pospěšme si, ledvinky se musí jíst čerstvě. Poslušel si, pane majore, telegram z brigády. Pěšák Josef Švejk, ordonanc 11. pochodové roty, ztratil se 16. tohoto měsíce na přechodu Chýrov-Felštín. No, neříkal jsem, že je to lotr? Neprodleně dopravit pěšáka Švejka k jeho útvaru. Prosím, to máte z těch vašich nitek. Kvůli takovýmhle parohům už bylo moc nepříjemností. To jednou pan arcivévoda Ferdinand, ten se ho zastřelili v Sarajevu. Pojďte dovnitř. Chlape, co vás to napadlo? Převlékat se někde na hrázi rybníka do ruské uniformy? Nechat se vřadit do partie zajaců? No to může udělat jenom blbec. Poslušně hlásím, že opravdu sám na sobě někdy pozoruju, že jsem slabomyslný. Zejména takhle k večeru. Kus! Mysel! A trikn! No a co, oběsí u jeho brigády. Tak co, už jste ho popravili? Už visí, pane hejtmane. Budou také jaterničky?
Všechno jako o správných prasečích horech, pane nadporučíku. Jurajda právě dodělává prejt. Ten bude. Jurajdo, tak tady máš ty střeva. Vyprali jste to pořádně? Jo. Haloune, dáš ti vracky vrýč? Kamaráde, dej mi aspoň prochu. Já ti dám prochu, že... Ježišmarja, kamarádi, slitujte se! Porvejte ho někam daleko, jinak nám to oficírský prase sežere. Vrýč! Pane Rechlux, nechte mě k tomu prejtu aspoň čuchnout. Našel jsem špenu ti, jedna hodu nežrava. Kamarádi, ježišmarja! Řeknu ti, Heinrich, máš ty s těmi sluhy smůlu. Na Švejka je vydán zatýkač. Tak? No to se mi znamenitě hodí. Aspoň si ho konečně zbavím. Pánové. Poslušně hlásím, že jsem opět zde. Ježíš Maria, už je zase tady. Kde jsi se flákal, ty mizero? Víte, Švejku, že batalion na vás vydal zatýkač? To udělali docela správně. To byla jejich povinnost, poněvadž to není žádná maličkost, když se císaři pánu ztratí jeden voják. Že vás schopnu vydobytku. Řekněte krátce a souvisle, co jste zase provedl. Poslušně hlásím, že mě chtěli zastřelit, že jsem zradil císaře pána. Pro Ježíše Krista, co to mluvíte? Poslušně hlásím, to nebylo ještě to nejhorší. Já taky nedostal za celou tu dobu lénung. Vy jeden zatracený chlape. Máte štěstí, že si o prasečích hodech nechci kazit náladu. Pojďme, pánové. Švejku, jestli se s vámi ještě něco stane, bude to váš konec. Poslušně hlásím, že když je člověk na vojně, tak musí být vždycky na všecko připravený. A nic ho nesmí překvapit. Ještě včera mě nějaký pan generál chtěl nechat popravit. Proč to neudělal? To už je takovej osud, pane Oberleutnant. Co byste si beze mě počal? A já bez vás. Zmizte! Ať vás nevidím! Pozdravte, Špekoune, ty kluku po tobě se mi stejskal. Kafe s rumem vám udělá dobře. A budou jaterničky, oval, přišel jste akorát. To jsem opravdu rád, že jsem zase mezi svejma. Nevím, co byste tady dělali, kdyby mě někde zdrželi. A válka se kvůli tomu protáhla ještě o pár roků. Poslouchejte, Švejku, jak dlouho myslíte, že ta vojna bude ještě trvat? 15 let. No, jak jste na to přišel? To je samozřejmě. Poněvadž jednou už tady byla 30letá válka, dneska jsou lidi o polovičku chytřejší, no tak to máme 30 děleno dvěma, je 15. Co blázníte? Vždyť jsou tady lidi!